manifest yourself as an entire cosmic manifestation. For you existed before the creation, you exist after the annihilation, and you are the maintainer between the beginning and the end. All this is done by your external energies through action and reaction of the three modes of material nature. Therefore, whatever exists externally and internally is you alone. Překlad. Můj milý pane, ty sám se projevuješ jako celý vesmírný projev, neboť jsi existoval před stvořením, existuješ po zničení a jsi udržovatelem v období mezi počátkem a koncem. To vše je uskutečňováno tvou vnější energií prostřednictvím akcí a reakcí tří kvalit hmotné přírody. Proto vše, co existuje, vně i uvnitř si pouze ty. As stated in Brahma Samhita Eko Pyasyo Rakchaitum Jagadanda Kotim Yachakri Asti Jagadanda Chaya Yal Antaha Anantarasta Paramanu Chayantarastam Govindamari Purusham Tamam Bhajami. I worship the personality of Godhead Govinda who, by one of his plenary portions, enters the existence of every universe and every atomic particle, and thus unlimitedly manifests his infinite energy all over the material creation. To create this cosmic manifestation, Govinda, the Supreme Personality of Godhead, expands his external energy and thus enters everything in the universe, including the atomic particles. In this way, he exists in the cosmic manifestation. Therefore, the activities of Supreme Personality of Godhead in maintaining his devotees are transcendental, not material. He exists in everything as a cause and effect, yet he is separate, existing beyond the cosmic manifestation. It is also confirmed in Bhagavad Gita, Maya tatam idam sarvam jagat avyaktamurtina matstani sarva bhutani nacham teshvavastitaha. The entire cosmic manifestation is but an expansion of the Lord's energy. Everything rests in him, yet he exists separately, beyond creation, maintenance and annihilation. The varieties of creation are performed by his external energy. Because the energy and energetic are one, everything is one, Sarvam Kavidam Brahma. Therefore, without Krishna, the Param Brahma, nothing can exist. The difference between the material and spiritual world is that his external energy is manifested in the material world, whereas the spiritual energy exists in the spiritual world. Both energies, however, belong to the Supreme Personality of Godhead, and therefore, in a higher sense, there is no exhibition of material energy because everything is spiritual energy. The energy in which the Lord's all-pervasiveness is not realized is called material. Otherwise, everything is spiritual. Therefore, Prahlad says, Ekastvam eva jagadetam. You are everything. Om Gyanti Mirandasya Gunanjana Shalakaya Chakshur Amritam Vinatasmai Sri Gurave Namah. Sri Chaitanya Manovistam Stapitani Swayam Rupa Karamaya Narati Swaparantikam Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nirana Shri Advaita Gadadhara Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So, the mundane religionists have no idea what God is all about. Světští religionisté nemají ani ponětí o tom, kdo je Bůh nebo co je Bůh. I mean, the world religions on one side, you have what is called Hindu religion, Vedic, coming from Vedic origin. Takže když řekneme náboženství, na jedné straně to znamená hinduismus, náboženství pocházející z toho védského původu. It's actually a religiosity based on the Vedas. We know the word Hinduism is not accurate. Je to zbožnost založená na Védách. Víme, že to slovo hinduismus není úplně přesné. Then you have Buddhism. Pak máme buddhismus. And then you have the Abrahamic religions. A pak máme abrahamická náboženství. These are the three religions that are basing themselves on Father Abraham. To jsou náboženství, tři vlastně náboženství, která se zakládají na otci Abrahamovi. The oldest of them is Jewish religion. Nejstarší z nich je židovské náboženství. Then comes Christianity. Pak křesťanství. And then out of that, actually coming out of Christianity is Muslim religion. A z křesťanství ve skutečnosti zešlo potom islám. It comes out of a particular Christian sect
that went from Israel to Iraq. And there's still some of them left. They're called Ebionites, and from there it entered Muslim religion. Muslim religion was created ultimately. Takže nějaký křesťanský světec šel potom do Iráku a tam vlastně vznikaly tyhle podoby. Vlastně. Neither in the Abrahamic religions, nor in Buddhism, there is a defined concept of soul. Takže ani v těch abrahamických náboženstvích, ani v buddhismu není jasně definováno pojetí duše. Basically speaking, if you talk about the Abrahamic religions, they think that God is in heaven and we are down here. Když mluvíme o abrahamických náboženstvích obecně, jejich pojetí je, že Bůh je nahoře v nebi a my jsme tady dole. And Buddhist religion will tell you God doesn't exist. A buddhistické náboženství vám řekne, že Bůh neexistuje. And then there's Mayavadi on the other side, and they say that we are God, we are one with God. A Mayavadi na jedné straně říkají, že my jsme Bůh, že jsme totožní s Bohem. Krishna is also in heaven, that's true, he's also on the heavenly planets. Krishna je také na nebeských planetách, to je pravda. But he's everywhere. Ale on je všude. And particularly he's present in the world beyond the material heaven. A zvláště je přítomen ve světě, který se nachází nad hmotným nebem. That's where he manifests his transcendental pastimes. A tam projevuje své transcendentální zábavy. So on one side, people say, well, God is in heaven, he's not here at all, we are separate from God. Na jedné straně lidé říkají, Bůh je v nebi, tady není, my jsme od něj odděleni. Abrahamic religions. To jsou abrahamická náboženství. You have Mayavadis that say we actually one with God, not different from God. In fact, I, you and he, we are all God. A pak jsou na druhé straně Mayavadis, kteří říkají, všichni jsme Bůh, ty, já, všichni jsme Bůh. And then you have in the middle the Buddhists that God doesn't exist at all. Prostřed jsou buddhisté, kteří říkají, Bůh neexistuje vůbec. It is incredible. The ignorance is incredible. Because I mean, God is everywhere. He's in every atom. Andantazasa paramanu. It's also true. God is in heaven. It's also true. We are one with God, but we are also different from God. Takže je pravda, že Bůh je všude ve skutečnosti. Je pravda, že i v nebi. Je pravda, že i v každém atomu. A je pravda, že my se od něj také nelišíme, ale zároveň se od něj lišíme. That God is in heaven is not untrue, but it is a half-truth. It's not everything. He's also in every atom. He's also everywhere. Že Bůh v nebi je pravda, ale je to jenom část pravdy, protože on je také v každém atomu, je všude. And that we are one with God is also true, but it's a half-truth. It's not everywhere also separate from God. A že jsme s Bohem totožní je také pravda, ale zase jenom část pravdy, protože se zároveň od něj lišíme. And that God doesn't exist in one sense is also true, because from a material point of view, the materialists have absolutely no ability to assimilate God. For them, God doesn't exist. A že Bůh neexistuje, také částečně pravda, protože materialisté absolutně nemají šanci Boha jakýmkoliv způsobem vnímat, takže pro ně neexistuje. To assimilate God or knowledge of God, we have to have some piety. Abychom tedy nějakým způsobem střebali to pojetí Boha, musíme mít nějakou zbožnost. Otherwise people cannot understand. Jinak tomu lidé nedokáží porozumět. Like, I mean, the soul is everywhere. Duše je všude. The soul is also in a potato. Duše je také v bramboře. If I say, my dear potato, you're not the body, chant Hare Krishna, does the potato understand? A když budu té bramboře říkat, má drahá bramboro, nejsi toto tělo, zpívej Hare Krishna, bude tomu ta brambora rozumět? Katoška. I use this example very often. It's a katoshka. And most people are like that. You can preach up to the end of Kali Yuga. And all the way through Satya Yuga again in the next cycle. Unless people elevate themselves from that state, rather crude state of perception, and actually animalistic perception, they cannot understand Krishna. They cannot understand anything about the spiritual world. Takže tenhle příklad často používám a dokud se lidé nepovyší tady z té úrovně, je to ve skutečnosti zvířecí úroveň, tak nemohou porozumět záležitostem o Bohu. I mean, when we talk about heaven and hell, you know, we hear this is in all the Abrahamic religions, there's talk about heaven and hell, and Buddhist idea in general, when we talk about heaven, they say the heaven is the nirvana. Takže v těch abrahamických náboženstvích slyšíme pořád o islámu také o nebi a o pekle
a buddhisté mluví o nirváně, což je pro ně nebe. But when we talk about the heaven, we talk about that there are 14, according to Chaitanya Charitamrita. All this knowledge actually comes, a lot of knowledge about the cosmology and beyond is coming from Lord Brahma himself and Lord Chaitanya. Lord Chaitanya in Chaitanya Charitamrita revealed the 14 planetary systems. Takže když mluvíme o nebi, máme tady 14 planetárních systémů a spousta tohoto poznání o vesmíru a o kosmologii pochází od pána Brahmy a také od pána Chaitanya v Chaitanya Charitamritě. Takže máme 14 systémů. And then there's, we are the earthly planet, Bharatavarsha. My jsme Bharatavarsha, zemská planeta. Jambudvip, Jambudvip, which is like a huge disc. Což je jako And this disc is carried by elephants. Velký disk, který nesou sloni. And then there's a polar star, and the polar star, like a mobile, all these planets are related to a wind rope that comes from Mount Sumeru, which is in the middle of this flower. It's like a flower. And on this wind rope, all these stars are rotating in a particular way around the polar star. Takže uprostřed, ten střední planetární systém je jako lotos, uprostřed je hora Méru a nad ní je polárka a tam jako kdyby byly, prostě okolo nich se otáčí potom hvězdy. And in summer, what is it called, this wind rope? It goes up in summer, in winter it goes down, the Sanskrit. So it's in the form of a dolphin. Shishuma. The Shishuma, the wind rope, the Shishuma goes up in summer, and so we're experiencing, therefore the sun is traveling in the north, and we're experiencing summer, and in winter it goes down. I mean, you tell this to a materialist. He thinks that you're totally out of your mind. Takže když budeme tyto věci popisovat nějakému materialistovi, tak si bude myslet, že jsme úplně mimo. But this is the truth. Ale to jsou pravdy. It's just that we cannot see it. Ale my to nedokážeme vidět. We cannot see the universal form of the Lord. Nedokážeme vidět vesmírnou podobu Pána. The heavenly planets being in his head, že nebeské planety jsou hellish úrovně jeho planet being hlavy, in his feet. pekelné planety u jeho We nohou. cannot see. Take for example a microbe in my intestines. Takže vezměme si jako příklad mikroba v mých střevech. He has his wife, his children, and he has his environment there. On tam má ženu, děti a svoje prostředí životní. But he has no conception that he lives in a gigantic form called Prithu Nemá ani ponětí o tom, že žije v gigantické podobě zvané Prithu. In comparison, it's like a universal form. He has absolutely no conception. Takže v tom srovnání tohle je jako vesmírná podoba, on ní nemá ani pojetí. He has no ability to see. He would have to go out of the body to have some idea. If he has eyes, he could see my form. On by musel víc mého těla, aby mohl vidět tuto moji podobu, pokud by na to měl zrak. So in this way, in the same way, we as humans have absolutely no ability to see all this. How the Shishuma is there, how the Jambudvip in the form of a flower, and how the lotus petals is a Loka, what is it? Loka mountain range, and the sun is traveling there with a sun god traveling on his chariot, and 60,000 sages traveling in front of him, singing his glories, etc. You know, we have no, and the whole thing is carried by 4 elephants, this whole disc, and underneath is a gigantic tortoise on top of it that carries the whole thing, and then below that is the Garbhodaka Shai Vishnu. All this is true, but we cannot see it. Takže tady Prithu Prabhu hezky popsal celý vesmír a říká, že nemáme schopnost to vidět. So we cannot see, we don't have the capacity. But Krishna can give us spiritual eyes, then we can see. Takže my nemáme absolutně kapacitu tyto věci vidět, ale když nám dá Krishna duchovní zrak, tak potom vidět můžeme. Like he gave Arjuna, he said, I give you spiritual eyes, and then Arjuna could see the universal form. Stejně jako Arjunovi dal duchovní zrak a Arjuna potom mohl vidět tu vesmírnou podobu. So unless Krishna gives Stephen Hawkins
spiritual eyes, Stephen Hawking is not able to understand the universe. Takže dokud Kršna nedá panu Hopkinsovi duchovní zrak, tak on nebude schopen pochopit You vesmír. have to have some piety to understand the universe. Člověk musí mít nějakou zbožnost, aby mohl vesmíru One porozumět. day we will see this. Jednoho dne to uvidíme. I'm sure one day Krishna is going to give us a tour and we see this enormous tortoise and we see the elephants carrying this huge disc with the different, in the hub or jungle weave there, ocean of milk, circular oceans of milk, of salt water, of grape juice, of sugar, etc. We're going to see this whole thing and divide it, and then you have in the middle, you have Mount Sumeru. Takže já jsem si jistý, že jednoho dne nám Kršna umožní vidět tu velkou želvu a ty slony a ty oceány mléka a slané vody a horu Méru uprostřed. And from there up to the topmost planet, Satyaloka, Brahmaloka. Až po tu nejvyšší planetu Satyaloku a Brahmaloku. And that's just the material world. A to je hmotný svět. So beyond the material world, Takže nad hmotným which světem, may also be called Vana. což se říká, což se nazývá Vána. The word Vana means forest. Vána znamená les, Like you have Vrinda, Vana, the forest of Vrinda. jako máme Brinda, Van, So the Vana. material world is called Van, the forest of varieties of foolishness. A hmotný svět se tedy nazývá také Van, neboli velké množství, les různorodosti hlouposti. Different material forms and different material ideas. Různé hmotné podoby, různá hmotná pojetí. An ocean of conceptions about God. A, An ocean of conceptions a about God. oceán různých pojetí Boha. There's one beautiful verse in the Chaitanya Charitamrita where this is explained, and we just see if I can find this. V Chaitanya Charitamritě je jeden velice pěkný verš, který to vysvětluje, tak uvidíme, jestli to najdu. Yeah. Sri Chaitanya Prabhum Vande Balu Piyat Anugrayat Gahat Tare Nana Mata Graha Vyaptam Siddhanta Sagaram. I offer my respectful obeisance to Sri Chaitanya Mahaprabhu, by whose mercy even an ignorant child can swim across the ocean of conclusive truth about God. S úctou se klaním pánu Chaitanovi Mahaprabhuovi, jehož milostí může i dítě přeplavat oceán různých závěrů filozofických, Which is full of the crocodiles of various theories. který je plný krokodýlů různých teorií. Well, the religious world is full of theories about God. A náboženský svět je plný teorií o Bohu. Just like, for example, if we were to go to Vaikuntha, Jako, to say Goloka Vrindavan, to the topmost planet, jako kdybychom měli na Goloku Vrindavanu, nejvyšší planetu. and we asked Lalita or Vishaka, what is the Holy Trinity? A zeptáme se Lality a Vyšáky, prosím tě, co je to svatá trojice? She absolutely has no conception what the Holy Trinity is. Maybe this is 3 different ways of mixing butter with ghee or There's no such a thing like the Holy Trinity in the spiritual world. It's just a conception that has been created in the 4th century, in the Council of Nicaea. Takže když se jich zeptáme, tak oni nebudou mít pojetí vůbec té svaté trojice. Budou si myslet, že to jsou nějaké 3 způsoby, jak míchat mléko s jogurtem a tak dále. Protože toto pojetí bylo vytvořeno v 4th century in the Council of Nicaea. Na nějakém koncilu. It's just some guys got together and created a formula. Nějaký lidi si sedli dohromady a vytvořili prostě tady to pojetí. But Krishna doesn't fit in this formula. Ale Krishna se nehodí do toho. He's everywhere, he's in every atom. On je všude, v každém atomu. So you have the material world, which is an ocean of madness, really. Takže máme hmotný svět, který je oceánem šílenství ve skutečnosti. Different ideas, different conceptions, different bodies, different forms, different hats, different haircuts, different, I mean, anything from kakatu to what you want. Irokese, Rasta, whatever. Any weirdness goes in the material world. Takže hmotný svět je oceánem různých podob, různých pojetí, různých tvarů, různých účesů a tak dále. Then you have, this is called the Vana, then you have Nirvana, non-existence of that variety. Takže tomu se říká vana a nad tím je nirvana, neboli tam, kde neexistuje taková různorodost. And it is sometimes, Prabhupada sometimes said, it may be the Viraja river, which is
between the material world and the spiritual world. Šla Prabhupád někdy uvádí, že to může být řeka Viraja, která se nachází mezi hmotným a duchovním světem. Nirvana is a negation of material variety. Nirvana znamená popření hmotné různorodosti. In fact, the material world is relative, and nirvana is a negation of material relativity. Hmotný svět je relativní a nirvana je popření vlastně té hmotné relativity. I one time sat together with a Rinpoche, that means the abbot, of a Buddhist Gompa in Washington, D.C. Jednou Prithu Prabhu se setkal s nějakým představitelem buddhistického chrámu z Washingtonu. So I asked this question. I said, Nirvana is the absence of material variety, isn't it? A Prithu Prabhu se ho zeptal, říkal, nirvana je nepřítomnost vlastně hmotné různorodosti, není to tak? I said it is the negation of material relativity. Je to popření vlastně hmotné relativity. And the abbot agreed. Yes, it's a negation of relativity. A on souhlasil, říkal, ano, je to popření relativity. I said, but the negation of relativity is still relative, isn't it? A já jsem říkal, no ale popírání relativity je stále relativní, není to tak? And he was a Tibetan. He said, oh, he laughed. Oh, we never thought about that. On byl Tibetan, tak se tomu začal smát a říkal, no, tak o tom jsem nikdy nepřemýšlel. But that's what it is. To je. It's like two sides of the same coin. Jsou dvě strany stejné mince. It's still the same coin. Pořád stejná mince. And it doesn't carry us beyond the Viraja River. A to nás, jak by se ho říct, nepřemístí nad řeku Viraja. And that's where the action is. Ale tam začíná činnost. I mean, just like if you would add all the square foots of the material world together. Kdybychom dali veškeré metry čtvereční hmotného světa dohromady, it's nothing in comparison to the spiritual world. pořád to bude nic proti duchovnímu světu. And even the spiritual world is nothing in comparison to Goloka Vrindavan. It's the biggest planet of all. A dokonce i duchovní svět není nic ve srovnání s Golokou Vrindávanou. To je Just největší like planeta v if you would duchovním add all světě. the square foots, all the square yards of all the jails in Germany, that's a very small part of Germany. It's a jail. Takže The jail is a very small part of the country. kdybychom spočítali všechny čtvereční metry vězení nějakého, tak je to velice malá část Německa. I mean, all the jails in Europe you can fit into Lower Bavaria. From here, from Passau to Munich, all the jails in Europe fit in there. Takže všechna vězení v Evropě by se dala vměstnat na plochu mezi tady Passau So in the same way, the jail, the material manifestation is a very small part of creation. Stejně tak toto hmotné vězení, tento hmotný svět je velice malá část hmotného celého stvoření. Beyond the material creation, that's where the action is. A ta skutečná činnost, aktivita začíná za hmotným There stvořením. people are engaged in worshiping the Supreme Personality of Godhead. Tam jsou lidé zaměstnáni uctíváním nejvyšší osobnosti božství. And people don't know what is God. A lidé nevědí, co je Bůh. They don't know how God looks like. Nevědí, jak Bůh vypadá. And if you ask somebody in the Western country, say, what is God? Tell me. A když se někoho na západě zeptáte, co je Bůh, řekni mi. How does he look? Jak vypadá? Say, I don't know. Nevím. What's his name? Jak se jmenuje? I don't know. Nevím. Then you show him a picture and say, this is God. Tak mu ukážete obrázek a řeknete, to je Bůh, Kršna. He said, that's not God. A řekne, to není Bůh. How do you know that? Jak víš, že to není Bůh? It's just like, I asked someone, do you know what cheese is? Někoho se zeptám, víš, jak vypadá sír? I say, I have no idea what cheese is. Nevím, on řekne, nevím. Say, then you put a piece of cheese in front of him. He said, that's cheese. Pak před něj položíte kus síra a řeknete, to je sír. He said, no, that's not cheese. Řekne, ne, to sír není. How does he know that? Tak jak to ví? You already said he doesn't know. On už řekl, že neví. So people have no conception about what Krishna actually is. Takže lidé nemají ponětí o tom, co Kršna je. On the other side, look at Srila Prabhupada. He sits in Tompkins Square. Na druhé straně se podívejme na Šrilu Prabhupádu. Sedí na Tompkinsonově And he náměstí. pulls out his cartels. Vyndá kartály And he sings Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. a začne zpívat Jaya Radha Madhava Kunja He Vihari. talks about the highest manifestation of God, the highest truth about God, namely
Radha Krishna sitting in the hexagon, as it is explained, in the innermost part of the transcendental lotus of Goloka Vrindavan, in this hexagon. He sits there, Radha Madhava are situated there. He has that knowledge, he brings his knowledge to the Western world. Such deep knowledge of Krishna. A v tom parku začne popisovat tu nejvyšší pravdu o Bohu, o Kršnovi, Kršnu a Rádhu, jak sedí uprostřed toho lotosu duchovního světa. People have no idea. Lidé nemají ani ponětí. I remember we have this temple in Schermerhorn in Brooklyn, in New York. Máme ten chrám v Brooklynu, v New Yorku. And beside that is a Muslim internet cafe. A vedle je muslimské internetové kafe. And all the boys go in there and look at dirty pictures. A chlapci se tam chodí dívat na prosté obrázky. Do some e-net or whatever, email. A píšou si tam maily a tak dále. So I asked one of these students, they're all young students, why don't you come inside the temple? I was sitting there in front of the temple chanting my rounds in the sun, morning sun. Takže já jsem tam jednou ráno před chrámem seděl a čentoval a tak jsem se zeptal jednoho z těch mladých studentů, co tam vedle chodili. I can't go, this is a temple. I cannot go, this is a temple. He said. Yeah. Ten kluk řekl, já tam nemůžu jít, to je chrám. I said to him, what's the difference? You see here, what you see, shoes in front of the door. It's just like a mosque. Same thing. Shoes outside the mosque, shoes outside. Same thing. Why come inside? What's the problem? Já jsem říkal, co je za problém, když tady je to stejný jako před mešitou. Před mešitou jsou boty, tam se chodí bez bot, tady taky jsou boty, tam se taky chodí bez bot. So finally he said, all right, I go inside. Říkal, dobře, tak nakonec souhlasil. Very strange, all these pictures. Připadalo mu to velice cizí, všechno ty obrázky. Rambhadra, he blew the conch and opened the curtain. Rambhadra zadul na lasturu a otevřel závěs. Radha Govinda, Black Krishna, White Radha standing on the altar. A tam na oltáři stojí Radha Govinda, černý Kršna, bílá Radha. He looked at me, who's that? On se kouká, kdo to je. I said, that's Allah and his girlfriend. Jo, a Prithu Prabhu řekl, to je Allah a jeho přítelkyně. If I would have said that in Saudi Arabia, I would not be sitting here. Kdybych to řekl v Saudské Arábii, tak už bych tady dneska neseděl. It's as offensive as you can get. To je největší urážka, kterou můžete říct. But it's the truth. Ale je to pravda. That is Allah, that is Krishna and his friend, his girlfriend. To je Allah, Kršna a jeho přítelkyně. People have absolutely no idea. Absolutně And nemají that ponětí. Krishna is everywhere, in every atom, the material energy is nothing but Krishna. A tento Kršna je všude, v každém atomu. Hmotná energie není nic jiného než Kršna. Krishna is everywhere. And Srila Prabhupada left his body just shortly. I know the last thing. I happened to be there. I saw it personally. He was saying, last sentence, everything moving and non-moving. There's nothing but Krishna. That this consciousness is called Krishna consciousness. Šla Prabhupád, když opouštěl tělo Prithu Prabhu, tam u toho byl a slyšel to na vlastní oči. Šla Prabhupád říkal, že všechno pohyblivé i nehybné je Kršna, to je vědomí Kršny. That was his consciousness. To bylo jeho vědomí. That's where he was in his mind. Tam byla jeho mysl. Everything moving and non-moving, there's nothing but Krishna. Říkal, všechno pohyblivé i nehybné, neexistuje nic než Kršna. And then he said one thing more, there was Hare Krishna, and he left the body. A pak řekl ještě Hare Kršna a opustil tělo. So he was with Krishna. Takže on byl s Kršnou. And he could see Krishna everywhere. A mohl vidět Kršnu všude. And that there, in the ultimate consideration, that there's nothing but Krishna. A v konečném smyslu neexistuje nic než Kršna. It's the spiritual energy and the material energy. Duchovní a hmotná energie. The spiritual energy is denoted as a goddess of fortune. Lakshmi. Srila Prabhupada says this in the second canto. Ve druhém zpěvu Bhagavatam Šla Prabhupada vysvětluje, že duchovní energie je zastoupena Lakshmi. The material energy is denoted as Durga. A hmotná energie jako Durga. The material energy. Hmotná energie. But Krishna is both. Ale Kršna je And he obojí. can change material energy to spiritual energy. He's beyond all these things. Beyond material energy, the spiritual energy. He's transcendental to everything. A on může změnit duchovní energii na hmotnou a hmotnou na duchovní, ale on je nad oběma, je zcela transcendentální všemu. He's a cause of everything and he's the effect of everything. On je příčina všeho a je následek všeho. There is a verse, ekastvam eva sada sattvayam advayam cha svanam
takritam ivya navastu veda agyanatas tva yi janaye vihitu vikalpo yasmat guna vyatikaro nirupatikasya. My dear Lord, your Lordship alone is the cause and the effect. Můj drahý pane, ty sám, tvoje veličenstvo je příčinou i následkem. Therefore, although you appear to be true, you are the absolute one. I když se zdá, že jsi dva, tak jsi absolutní jednota. As there is no difference between the gold in the mine, in the ornament and the gold in the mine, there's no difference between cause and effect. Both of them are the same. Stejně jako není rozdíl mezi zlatem ve zlatém dole a ozdobě, která je z něj vytvořena, stejně tak není rozdíl mezi příčinou a následkem. Only because of ignorance do people concoct differences and dualities. Jenom z nevědomosti lidé vytváří rozdíly a duality. You are free from material contamination. Jsi zbaven veškerého hmotného znečištění. And since the entire cosmos is caused by you and cannot exist without you, a protože jsi stvořil celý vesmír a ten nemůže existovat bez tebe, it is the effect of your transcendental qualities. Je to výsledek tvých transcendentálních vlastností. Thus the conception that Brahman is true and the world is false cannot be maintained. Takže pojetí, že Brahman je skutečný a tento svět není skutečný, nelze přijmout. That's the situation. Krishna is the cause of everything. Takže tak to je, že Krishna je příčinou. He is the effect of everything. Whatever we see, there's nothing but Krishna. Je také následkem všeho. Všechno, co vidíme, je Krishna. And Bahunam Janmanamante Gyanavarmam Prapadyati Vasudeva Savamiti Samatma Sudulava. After many births, one is able to understand this. Bahunam Janmanamante. A tomu člověk může porozumět po mnoha zrozeních. Bahunam Janmanam Ante. Every Katoshka will understand. Katoshka man Prapadyati. Prapadyate znamená kartoška, brambora. Vasudeva Savamiti, that I'm everything. Že já jsem všechno. Samatma Sudulava. Such a soul is very rare. Taková duše je velice vzácná. So that is the idea that there's nothing but Krishna. And whatever we see is nothing but Krishna's energy. Takže tady existuje toto pojetí, že všechno je Krishna, vše, co vidíme, je Krishna. There's another verse in the 6th canto. A v 6. zpěvu je další verš. Yasmin yato yena chayasya yasmat. Yad yo yata kurute kaya karyate cha. Paravaresham paramam prasidam. Tad brahma tad detur ananyat ekam. So those who are writing, the first verse was from 11th canto, chapter 2, number 41. And this verse is from the 6th canto, 4th chapter, verse number 30. The Supreme Brahman, Krishna, is the ultimate resting place and the source of everything. Takže tento verš říká, že Krishna je nejvyšší Brahman, místo, kde vše spočívá. Everything is done by him. Všechno vykonává on. Everything belongs to him. Všechno mu patří. And everything is offered to him. A všechno je mu obětováno. He is the ultimate goal. On je konečným cílem. And whether acting or causing others to act, he is the ultimate doer. A ať už jedná nebo způsobuje, že druzí jednají, on je konečným konatelem. We cannot move without Krishna. Vidíte, my se nemůžeme ani pohnout bez We Krishna. cannot lift our hand without Krishna. Nemůžeme zvednout ruku bez We Krishna. cannot scratch ourselves without Krishna. Nemůžeme se poškrábat bez We Krishna. cannot see anything without Krishna. Bez Krishny nemůžeme We nic cannot vidět. smell, taste, touch, nothing. We can't do anything without Krishna. Ani cítit, chutnat nebo se dotýkat. Bez Krishny nelze nic. Therefore we are not the doer. A proto my nejsme ti konatelé. We desire to do something. My chceme něco And udělat. Nitya Nityananam Chaitanas Chaitananam, that verse, that man proposes, God disposes. It so happens. Krishna organizes it. Takže ten verš Nityo Nityanam Čitanáš Čitanánám je o tom, že člověk míní a Bůh mění. He fulfills our desires. On plní naše touhy. But he's the ultimate doer. Ale on je ten konečný konatel. Just like when we drive a taxi, we are just a passenger. Jako když jedeme v taxíku, tak jsme jenom pasažér. We're not the driver. Nejsme řidič, We're not the wheels. nejsme We're kola, not the machine.
nejsme ten We're stroj, not the body is a machine. my nejsme toto tělo, The driver of the body is a super soul. tělo je stroj a ten stroj je řízen na We're duši the passenger a my jsme pasažér. in this rath, material body. Na, Yantra. na této ratě jantře hmotného těla. What is this verse? Ishvara sarva bhutanam Rideshi Arjuna Tishtati. My dear Arjuna, the Lord is situated in everyone's heart, the supreme controller. Tady v tom verši Kršna říká, můj drahý Arjuno, Pán je umístěn v srdci každého a je nejvyšším vládcem. Brahmayan sarva bhutani, and he moves all living beings. A pohybuje vlastně všemi živými bytostmi. He moves every bird in the sky, every horse, every dinosaur, any human being, Mrs. Merkel, Obama, Putin, Rasputin. Takže Kršna umožňuje pohyb každému ptáku na nebi, koňům, dinosaurům a Obamovi, Putinovi, Rasputinovi. Not a blade can move, as people say, without God's sanction. Ani stéblo trávy, jak lidé říkají, se nepohne bez vůle Boží. So he is der Mensch denkt, in Deutsch we say, der Mensch denkt, Gott lenkt. Man is thinking, God is stirring, controlling. Takže Directing. člověk míní a Bůh potom vede člověka k tomu, aby se něco mohlo We stát. have these sayings in German language, der Mensch denkt, Gott lenkt, but people have no idea. Takže v němčině máme tato rčení, ale lidé nemají ani ponětí o tom, co to znamená. If something happens to them, they become angry. Když se something Happens to them, Když se těm lidem něco stane, tak se rozlobí. why do they become angry? A proč se zlobí? They don't understand that whoever does something to you, it is an instrument of your karma. Ty lidé nerozumí tomu, že když nám někdo něco udělá, tak ten člověk byl jenom nástrojem naší karmy. Whatever happens to us at every moment is nothing but me and Krishna. It's between me and Krishna, nobody else. Cokoliv se nám v jakémkoliv okamžiku stane, tak to je jenom mezi mnou a Kršnou, nic jiného. Other people who do this, they're just causes, higher causes, low causes. Ostatní lidé, kteří mi to udělají, tak jsou jenom vyšší a nižší příčiny. Like Krishna says, there are many, in this verse, there are many causes, high and low. Jako je řečeno v tomto verši, je mnoho příčin vyšších a nižších. But since he's a cause of all causes, he's known as a Brahman. Ale protože Kršna je příčinou všech příčin, tak je znám jako Brahman. That's Krishna. Whatever happens to us, it's just between me and Krishna every moment, really. Takže to je Kršna, cokoliv se nám stane, je vždycky jenom mezi námi. So if something unwanted is happening, people become angry. Když se nám stane něco nechtěného, tak se rozlobíme. They should play Mensch ärger dich nicht. It's a game in Germany, Mensch, don't be angry, because whatever happens to us is nothing. The fate, the Schicksal, fate, is neither blind nor unjust. Takže v němčině, v Německu mají stejně jako tady v Česku máme člověče nezlob se, takovou hru. It is simply a reflection of our own doing. As you sow, you shall reap. Bychom se neměli zlobit, když se nám něco stane, nebo radovat, protože to jsou jenom výsledky našich minulých činností. Jak jsme zaseli, tak sklidíme. Lidé hodně hovoří o víře, o osudu. A ve skutečnosti my vytváříme svůj vlastní osud. V každém okamžiku. Když zasadíme semínko kokosové palmy, vyroste v palmu. Jednoho dne sedíme pod tím stromem a kokos nám spadne na hlavu. My jsme zasadili ten strom. So man is the architect of his own destiny. Takže člověk si vytváří svůj osud sám. Therefore destiny is neither blind, not at all blind, nor is it unjust. It is a perfect arrangement. Whatever happens to us at every moment, there's nothing but Krishna. A proto osud je velice dokonalý, není na něm nic nespravedlivého. And to be able to see that at every moment there's nothing but Krishna,
that is called Krishna consciousness. A ta schopnost vidět to, že vlastně v každém okamžiku se neděje nic jiného, než to, co chce Kršna, je vědomí Kršny. And therefore in the ultimate issue, Abhayam Abhamani Yustam Shram, as we are praying, one becomes free from Bhayam, from anxiety, if one understands that there's nothing but Krishna at every moment. A člověk se zbaví bhajam, úzkosti, když pochopí, že v každém okamžiku neexistuje nic jiného než Kršna. So, in the material world, we have the actions and reactions of material nature under Krishna's control. V hmotném světě vidíme akce a reakce hmotné energie pod Kršnovou vládou. And that's true for all the way down from Satyaloka down to Patala, from the heavenly planets down to lower planets. A to platí na všech planetách, od Satyaloky až po Pátalaloku. And then you have what Buddhists are called nirvana. A pak je ta nirvana, jak tomu říkají buddhisté. I read this one book out by godbrother of Prabhupada, Bhakti, who Narayan Maharaj took initiation from him, Prabhupada took sannyas from him, Bhakti. Kesava Pragyan. He wrote a book on Mayavadi philosophy and Buddhism, and he says, in his opinion, the nirvana doesn't exist, that it's just a cosmic joke of Buddha. He made it up. He said he made it up. It doesn't exist really. There's no, wherever you go, there's Krishna. There's no nothingness anywhere. He said, so the Buddha just made it up, just like Shankaracharya made up the Mayavadi philosophy. It's just made up. Takže jeden z duchovních bratrů, od kterého šla Prabhupada přijal sannyas, Bhakti Pragya Keshava Maharaj, tak napsal knihu o Mayavádě a tam vysvětluje, že Buddha si celou tu nirvánu vymyslel, že neexistuje žádná nicota, všude je Kršna, všude je něco. So that's what people do, they make up things. To je to, co lidé dělají, oni si vymýšlí věci. St. Paul made up Christianity. Jesus was not a Christian. Svatý Pavel vytvořil křesťanství, Ježíš nebyl křesťan. So you have this, you have the material world, then you have that what people may call, and then the whole thing starts with the Vaikuntha planets, and the top Vaikuntha, or the topmost planet in the spiritual world, you have Goloka Vrindavan. We have so much understanding of this. Takže tady máme celý ten hmotný svět, kde si lidé vymýšlí, nad čím jsou vajkunské planety a Goloka Vrindavana. My máme tolik poznání o tom, tolik informací. From Goloka Vrindavan all the way down into the material world, the Vaishnavas have knowledge. Vaishnavové mají poznání o všem, co se nachází od Goloky až dolů do hmotného světa. And practical knowledge. A praktické poznání. Knowledge that can be practically applied in life. Poznání, které se dá v životě prakticky aplikovat. Golokera Premadana Harinam Sankirtan. The holy name is descending from the spiritual world. It is not different from Krishna. And by chanting this name, we are actually associated, we are actually connected to Goloka. Golokera Premadhana Harinama Sankirtana, svaté jméno sestupuje ve skutečnosti z Goloky, z duchovního světa a neliší se od Kršny. We have so many things in this Krishna conscious movement. Máme tolik věcí v tomto hnutí pro vědomí. Not only we have wonderful theoretical understanding, we also have a practical way how to apply it in daily life. Nejenom, že máme teoretické poznání, ale také praktické poznání, jako aplikovat v každodenním životě. And so many things Prabhupada has given us. A Prabhupada nám dal tolik věcí. I mean, what do people have in the Western world? Co lidé mají na západě? Beginning, there's no prasada. Nemají prasáram, když začneme. There's no tulsi. Nemají tulasi. There's no Ganga, Yamuna, Govardhan, Radhakunda, Shyamakunda. People don't have that. Nemají Gangu, Yamunu, Radhakund, Shyamakund, Govardhan. They can't go to Vrindavan or Mayapur. Nemůžou jít do Vrindavanu nebo Mayapuru. They can't chant japa. Nemůžou zpívat japu. They don't have any idea of the spirit. They don't understand what this is. A nechápou, co je tohle. When Satyaraj married his wife, the devotee Satyaraj, the parents were they were Protestant. The man was a priest. Když Father-in-law. Satyaraj se oženil se svojí ženou, tak její rodiče byli
protestantské církve a jeho otec nebo jeho tchán byl kněz. And so I tried to be a little ecumenical and explain to him just like Jesus was tortured by the demons, so Pilate was tortured by his father. Tak jsem se snažil být trošku ekumenický a vysvětloval jsem mu, že Prahlad Maharaj byl tyran démony stejně jako Ježíš. A Haridas Thakur byl také tyran démony. And so in the same way Pilate was tortured. Stejně tak Prahlad byl tyran démony. I explained to him, and so he came to me after the lecture and said, Mr. Prithu Das, I was so worried with my wife how we can we reconcile it with our conscience to go into a Hindu temple. A potom po přednášce za mnou přišel a říkal, pane Prithu Das, já jsem měl se ženou velké obavy, jestli vůbec můžeme jít jako do hinduistického chrámu. I'm a priest, I'm a Protestant priest, how can I sit in front of what you call it? He didn't say. Já jsem protestantský kněz, říkal, a neuměl jsem si představit, jak můžu sedět tady předtím, no jak tomu říkáte. So he said, after your lecture, it has become a little easier for us. We have eased up. Ale po vaší přednášce už se cítíme trošku lépe, už je to pro nás snadnější. But I have one question. Ale mám jednu otázku. Are you worshipping a cat? Tady uctíváte kočku. That's not a cat. Jsem říkal, to není kočka. Lord can take any form. Pán může přijmout jakoukoliv podobu. And this form is very beautiful. A tato podoba je velice krásná. This form is a manifestation of Krishna's sentence in Bhagavad Gita, Paritranaya Sadhanam Vinashaya Chaduskritam, that for the devotees, Krishna is the best friend. A tady to je jedna z podob Kršny, tak jsem citoval ten verš Paritranaya Sadhanam Vinashaya Chaduskritam, že pro oddané je Kršna nejlepším přítelem. That's why Prahlad is sitting very comfortable on the seat of Lord Nrsimhadev. A proto spolu s pánem Nrsimhadevou tam sedí velice pohodlně Prahlad Maharaj. But for the demons, Krishna is very dangerous. Ale pro démony je Kršna velice nebezpečný. As he was dangerous to Hiranyakashipu. Tak jak byl nebezpečný pro Hiranyakashipu. So he comes to the material world. Yesterday we heard he doesn't have to come to the material world. He can kill people by the spiritual world, but he comes to bless the devotees. Jak jsme slyšeli včera, on nemusí přicházet do hmotného světa, aby zabil démony, ale přichází, aby potěšil oddané. This was wrong what I said. He can kill people by the material energy. That's what I meant to say. Já jsem chtěl vlastně říct, že on může zabít ty démony hmotnou energií. He doesn't have to come himself, but he comes to associate with the devotees and to bless the devotees. Nemusí přicházet za tímto účelem, ale přichází, aby byl s oddanými a aby jim požehnal. For the demons, Krishna is the worst enemy. Ale pro démony je Kršna nejhorším nepřítelem. He's very dangerous. Je velice nebezpečný. And for the devotees, he is the greatest of friends. A pro oddané je nejlepším přítelem. We have only two possibilities in the material world. Máme v hmotném světě jenom dvě možnosti. Either we turn to Krishna and he will welcome us. Buď se obrátíme ke Kršnovi, on nás přivítá, Or we don't turn to Krishna. anebo se neobrátíme na Kršnu, Then he will beat us up. a potom nás he will beat us up. Takže potom He will nám beat us Kršna up by the material energy. skrze hmotnou energii. My father used to say, willst du nicht mein Bruder sein, so schlage ich dir den Schädel ein. If you don't want to be my brother, I will crack your skull. My father used to say, willst du nicht mein Bruder sein? If you don't want to be my brother, schlage ich dir den Schädel ein, I crack your skull. Jo, takže otec Prithu Prabhu říkal, jestli nebudeš mým bratrem, tak ti rozbiju lebku. That's how Krishna is working. Takhle Kršna funguje. You are welcome to join him, you're welcome to be with him. He gives us so much knowledge. He gives us, like I pointed out, we have Ganga, we have Yamuna, we have Radhakund, Sevakund, we have we have Govardhan, we have Mayapur, we have Prasadam, we have Kirtan, we have Japa, we have Prasadam. What else we have? I mean, Bhagavatam, Srimad Bhagavatam, Bhagavad Gita, so much Chaitanya, Chaitamrita, Chaitanya, Bhagavad, hundreds of scriptures. Padma Purana, I mean, so rich and such a deep understanding of the spirit. What do people have in the world, in the Western world? Nothing.
Nothing whatsoever. No idea, no prasada, no japa, nothing. What do they have? Takže tady Prithu Prabhu vyjmenoval všechno, co máme k dispozici a říká, co mají lidé tady na západě. Nemají nic, nemají japu, nemají gangu, nemají nic. Therefore, if somebody comes to Krishna consciousness, he is very fortunate. Takže když někdo přijde k vědomí Kršny, tak má velké štěstí. Anybody who comes to this door, každý, kdo přijde do těchto dveří, is very fortunate. má obrovské štěstí. We are not perfect. It is not hard to find faults in devotees. My nejsme dokonalí a není těžké najít chyby v oddaných. But Krishna says you come as you are and you chant Hare Krishna and imply yourself in Krishna's service and I will purify you, I take you back home, back to Godhead. Ale Kršna říká, přijď jak jsi a začni oddaně sloužit a já tě přivedu potom zpátky k Bohu. So devotees are extremely valuable. Takže oddaní jsou extrémně vzácní. Prabhupada used to say it takes gallons of blood to make one devotee. Prabhupada říkal, že je potřeba galony krve, než z někoho uděláme oddaného. So Prabhupada used to say, before he left his body, he said, please encourage the devotees. A proto Šla Prabhupada, než opustil tento svět, říkal, prosím, povzbuzujte oddané. Thank you very much. Děkuji vám mnohokrát. Srila Prabhupada ki jai. Do you have any questions? Máte nějaké otázky? Yeah. Prabhu říkal, že začínáme vidět Kršnu, když se nám něco děje špatného. A teď co ta druhá strana si může myslet, já jsem jenom nástroj jeho karmy, já ho zabiju, nebo já ho ublížím. Jak to nemůžeme chápat? You said that we should see everything what happens to us as a Krishna. And what about the other side, the person who is doing these things to us as an instrument? He thinks that I'm just instrument of Krishna. No? That's not killing someone. We don't accept that. Sure, everybody is an instrument, but it's not that I slap somebody in the face and say I'm not doing it. I'm just an instrument of God. We don't do that. Takže tohle nepřijímáme samozřejmě. Je pravda, že je nástrojem Kršny, ale já nemůžu jenom někomu dát facku a říct, to jsem neudělal, já jsem jenom nástroj. It's true, whatever we experience is done by Krishna through his energy and through his parts and parcels. Je pravda, že vše, co zakoušíme, je jenom Kršna, jeho energie a zakoušíme to skrze jeho části. But we don't justify our own actions towards other beings by saying, well, I'm just an instrument. I'm sorry, you steal somebody's money and said, don't complain. I'm just an instrument of God. Takže my nepřijímáme to, že bychom si ospravedlňovali svoje chování k druhým tím, že jsem jejich nástrojem, že někomu ukradnu peníze a řeknu, jako nestěžuj si, já jsem jenom nástroj Boha. So if somebody steals your money, yes, there was one devotee, his name was Prithu Prabhu, he is still there, and somebody stole his money, one devotee. And she complained to Prabhupada, and Prabhupada said, don't be upset with the instruments of your karma. Takže jednomu oddanému někdo ukradl peníze a to bylo ještě za Prabhupády a Prabhupád mu říkal, nezlob se na nástroje své karmy. That's true. But we shouldn't take advantage of this understanding. Takže my bychom neměli zneužívat tady toho pochopení. In this way, in the name of God, the most terrible things have been done. I mean, the history of the world is written in blood because people saw themselves as instruments of God. A právě tady na tom principu, že lidé se považovali za nástroje Boha, byly vykonány ty nejukrutnější jako skutky historie lidstva, která je psána krví. People were tortured. In the Inquisition, people were tortured in the most terrible way. And the priest was saying, well, we are acting as instruments of God to purify the soul. Lidé byli mučeni těmi nejkrutějšími způsoby a kněží říkali, my jsme jenom nástroje Boží vůle pro očištění tvé duše. We should understand the highest understanding is, of course, whatever happens to between you and them, actually it's between you and Krishna. That's in the ultimate analysis, the proper understanding.
nejzazší pochopení je, že cokoliv se stane mezi námi a druhými, tak je Kršna, mezi námi a Kršnou ve skutečnosti. But this doesn't give us a license Ale to nám nedává licenci to do whatever we like in the name of God. dělat, co nás napadne ve jménu Boha. Yeah, any other question? Nějaká další otázka? Yeah. Грешные чинности, то є jednání proti воле Кришны, и то є неприродная душа, protože душа, она musí být čestná, и природа души быть честной, так то є неприродное jednání души. Když duše dělá hříšné činnosti, tak není šťastná. Není šťastná, to je неприродно pro ní, to je неприродно pro ní. Co? И грешные чинности, то є jednání proti воле Кришны. To je otázka. Dvě takové. Dvě. So when the soul is doing sinful activities, soul is not happy. It's against its nature. Yeah. So this is like first, she wants to confirm it. Yeah, I mean, material consciousness is not a happy consciousness. Hmotné vědomí není vědomí štěstí, šťastné. Here, this world is full of anxiety Tenhle svět je plný úzkostí, and full of problems. plný problémů. Before you know, I mean, I just had to go to a dentist and my teeth were ripped out, -10. And the guy was just like a Yamaduta, you know, the Dr. Edelman from Valkirch. He was like a Yamaduta. I mean, he tortured me for 3 months on end. Takže já jsem musel třeba k zubaři, 10 zubů mi tady pan doktor odvedle vytrhal a choval se jak Yamaduta, 3 měsíce mě tam trápil. And there are constant problems. If you have a family, the father builds a house, the mother maintains the house, the children destroy the house. Máme rodinu, tak otec buduje dům, žena ho udržuje a děti ho ničí. And then there's constant problems in the material world. In the spiritual world, there's no such a thing. There, people associate directly with Krishna. They see, imagine you're there, Krishna is appearing, everybody's cheering Krishna, and Krishna is playing, and Krishna is wrestling, and Krishna is does all kinds of activities, and you're part of it. Mamma mia! And it's perfect food, perfect. I mean, it's a party. It's a perfect party. People are partying 24 hours a day, 7 days a week in the spiritual world. What are we doing here? Why are we here? We're wasting our time. Takže v duchovním světě naopak existuje věčné štěstí a představ si to, jak si tam s Kršnou hraješ a probíhá tam věčná party 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Dokonalé jídlo, dokonalé všechno. People live in unimaginable happiness in the spiritual world. A lidé tam žijí v nepředstavitelném štěstí, takže co my tady děláme v hmotném světě? A my jako materialisté jsme tady zaměstnáni tolika materiálními věcmi. A materiální energie nás nachytává tolika způsoby. Jakmile se snažíme soustředit na Kršnu, když Maya is throwing energy. A Maya it's throwing. Yesterday Maharaj was explaining, you know, covering and throwing. A Maya nás stahuje hnedka. So immediately you think, oh my God, I have to do this, and remember this, and maybe I should go on the internet, maybe my children, today I have to call the doctor, and don't forget this, and that, and then what day do we have today, and what month we are, actually my father is sick, and it goes on, and all the laundry, today I have to do my laundry, and all the weather is going to be, God knows, and I have to pay some bills also, and by the way, I have to make an appointment, and then there was a bill I have to pay, and it goes on and on and on while you're chanting japa, you know, I mean, we are tortured like this. Takže když čteme džapu, tak nás stahuje, jak bylo vysvětleno včera, že hmotná mája má ty 2 funkce a jedna je, že stahuje živou bytost. Takže při džapě myslíme na spoustu věcí, co musíme zaplatit, udělat a tak dále. And then the kids start screaming. That's when you have a little peace of mind. Pak děti začnou brečet, když se trochu mysl uklidní. Or the electrician wants to have money from you or something. Nebo někdo od nás chce peníze. In the spiritual world there are no electricians. Elektrikář nějaký, ale v duchovním světě nejsou elektrikáři. No bankers. Bankéři. No Bundeskanzler.
Spolkový kancel. Spolkový kancel. Nothing. No army, no Putin, no this, no that. Žádná armáda, žádný Putin. Perfect peace, Dokonalý klid, perfect happiness. dokonalé štěstí. So the material world is a problem. That's what Prabhupada said. What is a matter means what is a problem. Because matter is a problem. Proto Prabhupada říkal, co je problém, protože hmota je problém. As soon as you have a material body, you're in trouble. Jak máme hmotné tělo, máme problém. Everybody. Každý. To ease our problems, we should chant Hare Krishna and now take the prasadam. Srila Prabhupada ki jai. Prithu Prabhu ki jai. Prithu Prabhu ki jai.